Francisco. Let's type in the better weather forecast today. Today's forecast, a lot of sunshine, blue skies, marine clouds. Just a perfect day to go outside and relax. That's your forecast. We'll be right back. Yeah, sunny days, sunny days, sunny days. No clouds in the sky, but I get away. Feels like it's been a freaking decade. Sorry, don't call me, cause I'm gonna be on break. Sunny days, sunny day, make way. All the stress and doubt, yeah, not today. Feels like it's been a freaking decade. Sorry, don't call me, cause I'm gonna be on break. Got the Tropicana, a fresh cut sushi on a platter. Brandy, honey, it don't matter, shots. Till I drop, drop, gonna be 24-7, golden hour. Ahoj, vítejte u dnešního videa a červencových topek a stopek. Už jste mě uháněli na Instagramu, kdy budou topky a stopky, takže já samozřejmě vás nemůžu zklamat a jdeme na to. Začnu pečující kosmetikou, já toho tady dneska mám strašně moc, takže abych nebyla nějak přehnaně dlouhá, aby vás to bavilo, hnedka se na to vrháme. První věc, kterou vám chci ukázat, tak to jsou dva produkty od Vichy z řady Neovadiol. Jak víte, pokud mě tady sledujete, tak Neovadiol je řada, kterou já naprosto zbožňuju. Hlavně ten postmenopaus, ten peri, je dobrý ten denní, ale ten noční je takový jako gelovej a takový zvláštní, nemůžu se na něj zvyknout a připadá mi, že ta pleť po něm není tak naducená a tak vyživená, zhydratovaná, jak by mohla být. Každopádně, já jsem vyzkoušela dva nové produkty od Vichy a to je Neovadiol Phytosculpt a Neovadiol oční a kolem rtů. Oba dva tyto produkty jsou na zvýšení hutnosti pleti, tohle to je na krk i obličej a na to, aby vám vlastně nepovadaly kontury. To já teda nemůžu říct, že by tohle za tu dobu, co to používám, že já už mám vlastně skoro vypotřebovaný, že by to nějak úplně dělalo, ale ty krémy jsou velmi hutný, velmi příjemný, velice výživný a krásně tu pleť opravdu vyživí a zhydratují. Takže z tohoto pohledu určitě je to úplně skvělý, navíc ten oční krém má takovou chladivou jako kuličku, úplně ne, takový chladivý aplikátor, který je velmi zase příjemný, když se s tím masírujete to okolí pod očima třeba ráno. Pokud máte pleť, která už je taková jakoby povadlá, starší 40+, 45+, 50+, tak tohle jednoznačně doporučuji. A nemůžu říct, že by se mi od Vichy líbilo úplně všechno, ale ta řada Neovadiol, to je prostě naprostej miláček. Já bych asi pokračovala, víte co, já vezmu tady něco na opalování a to bude trošičku možná kontroverzní, protože, ale já vám to hnedka vysvětlím, proč to používám. Protože je to Nubian SPF ale 6 a je to tedy mlíko na opalování, UVA, UVB, rakitníkový olej, D-pantenol, beta-karoten, fitokomplex, já prostě Nubian miluju. Já si nemůžu pomoct, já ho miluju, strašně špatně se to schání, něco mají v DM-ku, něco jsem koukala v Albertu, ale fakt je to skvělý úplně. To má tak nádhernou vůni, mě ta vůně prostě jednoduše připomíná léto, takže je to něco, co já fakt jako zbožňu. Čili Nubian 6. Proč 6? Jdu ven třeba, já nevím, na 40 minut, 45 minut, na hodinu. A myslím si, že na to ta 6, pokud to není přes poledne samozřejmě a v našich zeměpisných šířkách docela stačí. Já jsem na to koukala, že vlastně ta 6 prodlužuje 6x tedy pobyt na slunci, to znamená, já když bych se spálila třeba za 10, za 15 minut, tak zhruba tu hodinu tam můžu bejt a odfiltruje nějakých 90% toho záření. 50 pro srovnání odfiltruje asi 98% a 30 97%. Tím já nechci vůbec říct, že byste měli používat nižší ochranný faktor. Chraň pánbu, to určitě ne. Ale když to je jako na chvíli, tak si myslím, že to zase není taková trága a já ten Nubian fakt zbožňu. Ještě si chci pořídit 15, to mají taky tělový mlíko a to odfiltruje nějakých asi 95%, co jsem koukala. Říkám, určitě každý podle sebe, klidně pořád 50, samozřejmě ten obličej taky minimálně 30 dávám. Ale zase jako třeba na ty nohy, na chvíli si myslím, proč ne. No a potom tady mám tedy ještě dva produkty a masky koukám, které se týkají péče o tělo a péče o nohy hlavně. Na nohy nesmíme zapomínat, protože v létě jsou hodně vidět, nosíme sandálky, otevřené boty a já právě třeba, když se chodíme koupat, tak z toho písku mám nohy docela vysušený. Čili tento krém na nohy, jmenuje se to Anticalus, je to od značky Knipe, obsahuje 25% urei, což je vysoce hydratační látka. A musím říct, že je úplně skvělý. Nádherně
tu kůži, která je hrubší, suchá na nohou, zhydratuje. Já si mažu jak chodidla ze spoda, tak z vrchu nohy, nárty, protože já na nich většinou sedím u počítače, pak mám strašně otlačený ty klouby, takže i z toho důvodu. A je to opravdu tady mast na chodidla, přímo tady píšou na zrhovatělou kůži a vážně to pomáhá hodně a krásně to zase voní. Knajp je velmi známá značka německá, je to snad možná i jedna z těch top značek v péči o pleť Německu, z těch nejznámějších, takže za mě opravdu pecka. A to stejný, to už mám úplně vypotřebovaný, mám tady Knajp Goodbye Stress, tělové mléko. Tohleto tělový mlíko je s mátou, je velmi takový osvěžující a píšou tady pro normální až suchou pokožku. S tím bych já úplně nesouhlasila, protože je opravdu velmi lehonký, jo, ale zase jako hydratuje pěkně, to nemůžu říct, že ne. Ale je velmi lehonký, já ho používám ráno a používám ho teďko v létě. Na zimu, na večer by to bylo pro mě málo, ale takhle, když potřebuji, aby se to rychle sáklo, jenom to jako lehce zhydratovalo, protože já mívám hodně třeba suchý ty ruce, jak jsem žil pihatá, vysušená v létě, tak tohleto je skvělý jenom na takový jako rychlý zhydratování, takže to mám. No a potom vlastně ještě tady mám, počkejte, dva balzámky na rty, no ty bláho, já toho tady teda mám. Jednak Carmex 15, tenhle ten klasický, mají to, já si myslím, že to mají možná i v DMku, mají to na Notinu, všude možně, zase všechny odkazy dohledám, dám dolů. 15 já se dávám na rty, když jdu zase tady třeba na chvíli ven. Ten Carmex obsahuje kafr a napumpuje opticky ty vaše rty, ale nejenom opticky, oni vlastně tak jako se vyhladějí i fyzicky vyloženě, jo? Že to opravdu takovej má jako lehce mentolovej nebo ne úplně štípavej, to nechci říct, ale takový jako nafukující lehce efekt. Takže Carmex já naprosto zbožňu. No a potom tady mám od Berry M. Lip Rehab Coconut Nourishing Lip Mask a tohle to je úplně geniální. Je to velmi výživná maska na rty, já ji mám vždycky u počítače a právě u toho počítače se ty rty přetřu, protože to většinou nic jako nejím. A píšou tady, že s kokosovým olejem a konopným olejem, taky s vitamínem E a je to vážně skvělý. Nádherně to rty vyživí, zhydratuje. Tím bychom se dostali k poslední položce na mém seznamu, který se týká péče. A to je Garnier, nové masky, 2 miliony probiotik, repairing sheet mask pod oči a taky pleťová celková. Tyhle ty masky jsou obě úžasné, já miluju Garnier masky. Krásně se hydratujou, opravdu tak jako obnovujou ten kožní mikrobiom, což si myslím, že je velmi žádoucí. A právě kosmetika pečující z probiotiky i prebiotiky je teďko velmi žádaná, velmi v kurzu, takže se vlastně nedivím, že Garnier to udělal. Navíc tohle to je biologicky odbouratelný, tyhle ty masky, takže i když jsou plátinkový, tak nejsou nějaký vyloženě extrémně zatěžující pro životní prostředí. Samozřejmě otázka, za jak dlouho se to teda rozloží, to nevím. Každopádně jsou fakt skvělý, píčou tady, že i minimalizují jemné linky a spravují kožní bariéru. Co bych řekla u těchto masek, tak sice jsou rozložitelný, ale ta maska hůř jakoby trošku přilne k obličeji a je na mě málo mokrá. Já jsem zvyklá, že ty hydratační jsou mokrý o trochu víc, tak to je možná jediná taková jakoby stížnost pod čarou, ale zase jako není to nic drastického, proč bych si tu masku nekoupila znovu, takže za mě fajn a ten účinek je opravdu velmi příjemný. No a já se vrhám na kosmetiku dekorativní a zase já teda musím, ale rychle, protože fakt toho tady mám hodně. Co jste viděli v posledním vlogu a v poslední testovačce a co je fakt skvělý, dneska to mám taky na sobě. Infallible Freshwear 32 hodin, tento inovovaný make-up SPF 25 vitamin C, vážně skvělej, vydrží, vypadá výborně, má takový jako lehce saténovo pudrovej finish, není takový úplně extrémně glowy, ale zároveň ten make-up nevysušuje, opravdu vypadá krásně. Já si myslím, že ta pleť vypadá úžasně, takže tohle dá se to vrstvit, naleze to do pouru, do vrásek, na vyšší krytí, na vrstvit se to dá. Za mě skvělý. To stejně ten korektor. Tenhle korektor je teda úplně fantastický a fenomenální. A máte pravdu, já jsem se to slovo oblíbala, to jste mi psali pod vlogem. Já jsem to tam řekla, kdyby to byla chlastací hra za 20krát. Já prostě nevím, co mě to popadlo. Prostě to je jedno, ale fenomenální korektor. Je to Infallible 24 Hour Modern Concealer a já používám odstín 327 Kašmír. Mimochodem tohle to je 110 a je to Rose Vanilla. 327 Kašmír je úžasná barva, takovýhle krásný aplikátor, je to korektor, který je velmi lhonkej, ale dobře krycí, takže nádherně
tady prostě pod těma očima vám to vyzmizíkuje, neleze do vrásek, prostě, jak říkám ráda, jak říkají básníci, jenom samá pozitiva a sociální jistoty, jestli scháníte nový make-up, nějaký make-up na léto, který je takový jako v uvozovkách lehkej, ale dodá krytí takový jako prodyšnej, tak tohleto kombo a tenhle make-up jsou opravdu super. Dál tady mám tři produkty od NYXu a to jsou tyto wondersticky ve dvou odstínech, jednak je to Fair a Universal Light. Jsou to konturovací a rozjasňující tyčinky a já teda musím říct, že jsou naprosto fenomenální a fantastický. To byste určitě nečekali, ne, ale vážně jsou úplně báječní. Mají skvělou barvu, obě dvě tyhle tyčinky pro světlou pleť, ale co hlavně se mi na nich líbí, tyhle tyčinky vůbec nelezou do vrásek, dobře se rozmazávají, nedělají žádný fleky, s tím já fakt mívám problém. Málo který krémový produkt můžu použít, protože to tak jako leze do těch porů, dělá to takový čmouhy, fleky, nevypadá to pěkně. Tohleto je opravdu skvělý. A to stejný ta tvářenka, já jsem si oblíbila Wonderstick tvářenku od stín Light Peach a Baby Pink. Ta je prostě nádherná, oba dva ty odstíny jsou krásně růžovoučký, světlý, nádherně rozmažete, vypadá to zdravě. Vážně si myslím, že to se NYXu hodně povedlo. Když jsem tady u těch tvářenek, tak tady mám ještě jednu, která mě taky okouzla, kterou se taky viděla v minulém vlogu, a to je Dermacol tvářenka, tato růžičková 01. Je to přírodní pudrová tvářenka a je nádherná, má krásnou barvu, dokonce je veganská, opravdu jemňonká, taková, není to přehnaně pigmentovaný, tohle je prostě úžas. Pojďme si říct ale, že to nebyla poslední tvářenka, kterou jste viděli. Ještě tady mám novinky od Benefitu, který jsem vám taky už několikrát ukazovala. Jednak je to tvářenka Villa, kterou zbožňuju. Dandelion a Villa, to je prostě pecka pro mě. Nádherná růžová studená tvářenka, dneska ji mám na sobě, vypadá božsky, ona je taková až jako domov, jo? Taková opravdu hodně studená růžová, myslím si, že pro bledulé úplně skvělý odstín a samozřejmě to stejný Dandelion Twinkle. To není poprvé, co ho zmiňuju, protože tento rozjasňovač já mám hodně ráda. On je takovej decentní, sofistikovaný, nedělá žádný přehnaný les, protože to mě už nelichotí. Ani si myslím, že se to nějak nenosí. Prostě zvýrazní to pak texturu, tohle vůbec, tohle to je prostě báječný. Tak já přemýšlím o tom, že bych vám ukázala paletku, která je na oči i na obličej, a to je tato Fenty Beauty. Já ji tady pokaždý leštím jak blázen, ale to je nemožný, jenom to otevřete, tak ono prostě to je zapatlaný. Je to Fenty Beauty paletka Sunstalker, která obsahuje tady bronzery a rozjasňovače. A je podle mě úplně skvělá, je nádherně sestavená, tohle jsou tóny, které já zbožňu. Ta paletka je pigmentovaná dobře, ale není pigmentovaná přehnaně tolik, jako třeba jsou oční stíny. Takže krásně do toho prostě hrábnete nějakým štětcem, tyhle ty dva třeba smícháte, uděláte bronzer, vydefinujete víčko, dáte rozjasňovač, trochu rozjasňovače na víčko, máte rychlý letní líčení, jednu paletku na cesty. Prostě za mě úplná fantazie, tohleto je skvělý nápad, strašně se mi to líbí a tu paletku používám hrozně ráda. Dále tady mám, já dneska jedu, že jo, tušku na obočí, je to novinka od Benefitu, tady ta, a samozřejmě je to tuška Gimme Brow Volumizing Pencil a to jste viděli už taky celý test, tuška vydržela perfektně, vypadá krásně přirozeně v obočí, mají 12 odstínů, je to novinka, já teďko používám 3,5 a ještě se chci pořídit tu grey. Tahle ta tuška obsahuje pudrový částice a zároveň vlákinka, takže to obočí nejenom, že tak jako přirozeně do vyplní simuluje i nějakou tu hustotu chloupky, tak to zároveň i dobře drží, jo. Takže tohle prostě vypadá báječně, i ten odstín je skvělej. Já bych chtěla vychválit řesenku Maybelline Sky High Cosmic Black. Já teda tu klasickou Sky High taky miluju a tahle ta vlastně je stejná, akorát Cosmic Black asi je černější. Má velmi ohebný detailní kartáček, krásně prodlouží, zahustí a tohle je jedna z řasenek, se kterou já si ani nemusím nalepit řasy. Navíc skvěle drží. Trošku hůř se tyhle ty řasenky odličují, musíte vzít dvoufázák, abyste to jako nedřeli. Ale za mě úplná fantazie, přežije vítr, slzení, prostě všechno. Fakt skvělá řasenka. Maybelline ostatně na řasenky naprostá bomba, to si asi nemusíme vůbec říkat.
No a teď tady se vrhám na ty rtěnky a na produkty Narty. Já začnu tím, co mám dneska na rtech a mám tady dva odstíny Glow Paradise od L'Orealu. Já jsem vám doporučovala Nude Heaven 191 už na stories a strašně moc vás mi psalo, že jste ji koupili, fakt jako úplně prostě kvantum lidí, takže jsem ráda, že se vám taky tak líbí, protože ohlasy byly pozitivní, velmi. A vlastně tohleto je rtěnka, je to takový jako rtěnko balzám, ale je to docela pigmentovaný, nemůžu říct, že by nebylo. Neskutečně příjemný takový máslíčko na rty, pečuje to, dodá to barvu, ty rty vypadají šťavnatě, zdravě, hodí se to úplně ke všemu ta barva. Podle mě tohle je geniální produkt. A ještě tady mám teda 642 Beige Eden, kterou taky miluju, to mám dneska na sobě. Ta je trošičku béžovější, ta 191 je taková růžovější, vidíte to jo, tohle to je ta béž. Ale obě dvě jsou prostě úplně fenomenální. Fakt jsou nádherný. No a co ještě jsem si hodně oblíbila a taky to mám teda dneska na rtech, tak jsou tyhle ty Signature Brilliant Glossy. Jsou to lesky, které jsou pečující, zvětšující a zároveň výborně držej. Ale mají tak přenádherný odstíny. Já vám tady ukážu tyhle ty čtyři, které mám nejradši. A to jsou odstíny I Soar, I Heighten, I Assert a I Amplify. Nádherný, nádherný lesky. Já mám dneska tenhle ten hodně třpitivý, což bych jako nikdy se nemyslela, že se mi bude tak líbit, ale opravdu je úplně božský, takový mentolovej, má to nádherný aplikátor, krásně to přilne k těm rtům. Jsou neskutečně příjemný, prostě tohle se L'Orealu povedlo. Vinyl Ink od Maybelline a zase opět to je produkt, který jste hodně chválili i vy. Samozřejmě ne všichni, asi je jasný, že se najdou lidi, kterým nevyhovuje to, co tady ukazuju, protože každý jsme prostě jiný jednoduše. Ale za mě tohle to je naprosto parádní věc. Já tady mám 3 odstíny, 35 číky, 15 píči a 20 koj. To jsou taky moje nejoblíbenější. A tohle to je tady lesklá rtěnka, ale ne přehnaně. Spíš bych řekla, že potom časem je až takový jakoby ten lesk saténovej. Neskutečně dlouho drží. Fakt já nechápu, jak je to možný, když je to lesklá rtěnka, není to tam matná dlouho držící, tak to drželo celý den, i když jsem jedla, pila. A ty rty nejsou vysušený, jsou takový hydratovaný, pořád vypadají dobře, nikde to nedělá takový žádný ty vrstvy, takový ty crunchy, prostě cucky. Tohleto je fantastický produkt. Opravdu si nějaký odstín pořiďte. Vidíte to, já bych málem zapomněla na laky na nehty, protože mám tady dva, který vám prostě musím ukázat. A jeden z nich je od Gabriele Salvete, mám ho teďko na nehtech a mám ho už po několikátý a fakt ho zbožňuju. Je to 42 blush a je to překrásná, taková opravdu blush růžová. Ten je nádherný, tohle je přesně moje barva. Dobře drží, krásně kryje už první vrstvy. Já si myslím, že Gabriela Salvete má opravdu skvělý laky. No a co já právě ještě dávám jako top coat, tak jsem si teďko oblíbila Sally Hansen Miracle Gel Shiny Brilliant 2. Tahle ta řada Miracle Gel celkově je dobrá, ale tenhle ten top coat strašně dobře drží. Je velmi jako lehonkej, výborně to zasetuje. A mě to s tím fakt, i když mají nádobí všechno, drží třeba i týden ten lak. Takže tohleto kombo opravdu se mi hodně osvědčilo. Samozřejmě a bohužel ne úplně všechno bylo růžový. Mám tady dva produkty od Dermacolu, který mě jako ne úplně nadchly, ale je to spíš z toho důvodu, že je tam nějaký atribut špatně, ne? Že by to byly úplně takový propadáky, že by se to nemohly použít. To rozhodně ne, ale něco mě na tom štve. Jednak je to tento Dermacol minerální pudr, zase je to vegan friendly, tady píšou, to nevím, co to znamená vegan friendly, že to je teda veganský nebo je to jenom friendly. Ale co mě na tom štve, jsou dvě věci. Jednak to balení. Vždycky jde otevřít jenom ten spodek, na tom vršku byste si volámali nehty. Já to musím takhle vždycky vzít pinzetu a normálně to odvírat tímhle způsobem a jde to hrozně blbě. Takže balení fakt špatný, laciný, špatně se s tím manipuluje. Ten pudr vypadá strašně krásně na pohled, ale já mám pocit, že když ho nanesete trošičku víc a nekontrolujete to, nebo prostě to dáte štětcem, který třeba je z přírodních štětin a nabírá víc produktu, tak to dělá takový fleky a mapy. Takže to není úplně ideální, ale pokud zase ho vemete nějakým takovým třeba tou D55 a jenom lehce takhle namočíte, tak to vypadá docela dobře. Takže spíše to o té práci. Ale každopádně není to úplně excelentní pudr, ani to balení není excelentní, takže tak jako takový lehce jako podprůměr bych řekla.
No, potom co tady mám, tak je od Dermacolu tahle ta Infinity řasenka, která mě se strašně líbí, ten obal je zajímavý, hezký. Ten kartáček je fantastický. Z jedné strany jsou to klasické šetinky, z druhé strany je teda gumové, píšou tady Unique Hybrid Brush. Já už jsem to teda viděla někde, ale jako fakt se s tím výborně manipuluje, udělá to krásný objem. Ten přírodní kartáček na spodní řasy, fantastický. Tohle to všechno je výborný, výborný i ten efekt, který ta řasenka dělá, jako jsem nadšená z ní. Ale co se mi stalo, já nevím, jestli to bylo vedrem, já to ještě musím prozkoušet. Mně se dost obtiskává tady dole, jo, tady prostě ty spodní řasy, tam se mi hodně obtiskávala, takže ještě udělám nějaký další test, každopádně pokud byste ji kupovali, nelámu ještě určitě nad ní jako hůl, tak se na to dejte pozor, ona je z hodně procent totiž přírodní, což je všechno strašně pěkný, ale většinou ty přírodní řasenky bývají horší na tu výdrž. Další věc, kterou tady mám a která mě teda nenadchla, tak bohužel je tento 2-v-1 top coat a base coat gel od Gabriele Salvete. Efekt je nádherný. Opravdu udělá to krásný, hladký finish. Dá se to dát i jako podklad, tohle všechno je super, ale mně připadá, že to strašně dlouho schne. Já opravdu třeba ještě hodinu potom, co jsem se dala tento lák a na to tohle, tak se mi to posunovalo, najsi jsem šáhla, celý se to odjelo, obtisklo od toho vršku, takže jako dlouho to schne, no. Prostě možná dát si tohle a na to kápnout nějaký ten urychlovač schnutí, bylo by to dobrý, to všechno v pohodě, ale prostě to schnutí mě na tom odrazuje. No a poslední věc z té dekorativky, kterou tady mám a která mě teda nenadchla a mrzí mě to, tak to je od Fenty Beauty, jejich novinka, mají 4 odstíny a je to Paucicle Hydrating Lip Stain, čili je to taková jako sheer rtěnka, která vám dodá takový stain, takovou barvu na rtech a mělo by to vydržet celý den. Já jako musím říct, že mě se za prvý nelíbí ty odstíny, protože všechny jsou strašně tmavý na mě, nebo zářivý, je to fakt jako, není tam žádný neutrální odstín, jo, koukněte na to, já vám to když tak sem dám, prostě je to fakt hodně výrazný a potom, i když je to výrazný, tak mě to celý den rozhodně nevydrželo ten stain a spíš mi to udělalo takové jako okraj na těch rtech a zalezlo to do vrásek, já nevím, jestli to je mým rty. Poslední dva produkty ze stopek tady mám a já nevím, co se stalo. Ale přestalo mi nějak vyhovovat od Vichy tohleto sérum Neovadil Compensating Complex Serum Densifying and Replenishing. Mně připadá, že mi to nějak začalo ucpávat pory. Já nevím čím to, jestli to je tím, že je teďko léto a že je teplo a že to je třeba hutný zkusem na podzim, ale teďko nějak prostě mi to přijde zvláštní a připadá mi, že to i tu pleť trošku jako dráždí. Tak to jsem jenom chtěla upozornit, že možná v tom teplém počasí to není úplně ideální. A pak tady mám ještě jednu řadu, kterou jsem taky dřív měla ráda, ale teďko v poslední době, já nevím, jestli změnili nějak tu recepturu, nebo prostě se změnily moje vlasy, nebo co se stalo. Každopádně Plantur 39, já úplně miluju tu růžovou řadu na ten růst vlasů, ta je výborná. Ale tahle ta zelená fitokofeinový šampon a balzám speciální pro jemné lámavé vlasy. Hele, já nevím. Mě to prostě nějak jako neumaje vlasy. Mě se potom strašně jako mastí vlasy. A normálně mi potom ty vlasy i padají, když je vymývám. Prostě to je mnohem lepší klasický LCF, třeba Total Repair 5, ten zbožňu, nebo tenhle ten růžovej. Ale tady ten zelený nějak prostě málo pění, já nevím, co s tím udělali, nějak mi s tím nejdou mít vlasy, no. Takže jako to je prostě, asi to nějak dopotřebuju, nebo nevím. Ale nejsem s toho vůbec nadšená. Ten balzám je asi jako v pohodě, ten není nějak úplně špatný, ale ten šampon, nic extra. Tak jo, to by bylo, přátelé, teda úplně všechno pro dnešek. Já doufám, že se vám to líbilo, že jste si topky a stopky užili. Užívejte taky teplý počasí, má být nádherně. Chápu, že třeba nemáte úplně vždycky čas a náladu na videa, ale videa na vás počkají. Já si myslím, že teď udělám možná tak 2 videa a pak bude tak jako týden asi pauza, takže uvidíme, jak to budu všechno stíhat. Mám toho teďko hodně koncem srpna, začátkem září, takže aspoň budete moct dokoukat to, co vám uteklo. Určitě budu ráda, když mi napíšete vaše názory na tyto produkty, které já jsem tady dneska ukazovala. Ze srdce děkuju za všechny ohlasy, samozřejmě můžete hodit like, odběr, zvoneček, znáte to. No a já se na vás jako vždycky budu moc těšit příště. Mějte se krásně, ahoj!